To bylo krásný kofolí ten rok. Tak jsme si udělali Vánoce o trochu dřív, točíme pro jednu známou českou značku a těšíme se na výsledek. Jdeme. Tohle mají být výzké kameře, jo? Pusťme sníh! Ale to je úplně super. To je super. To úplně funguje. Není vám zima? Ne. Dá se to sníst tady toto? Tak jo. My jdeme na posunka, dá se to sníst. Ale Anna Bor. Pointa závěru nedává. Set a jízda. Jako agentura Just Mighty jsme stvořili kreativní koncept Kofola Vánoce a díky produkci Overhear jsme to dotáhli k dokonalosti. Harmonie, láska, romantika. Na tyhle spoty jsme se hodně těšili a myslím, že se povedli. Set a akce.